mobilní natáče, vykazatel. To na YouTube. Dáme to na Míšův kanál na YouTube, ten je hodně sledovat. Co to je? To je styl. Každý křesení poslouchá jako heavy metal nebo něco. To by vypadalo spíš jak nějaký rap, ty vole. To jo, jako se to fucking... Shut your fucking face, Uncle Fucka. You're a cocksucker in the slicky, Uncle Fucka. You're a Uncle Fucka. Is it still nobody who thinks like you? Posun se. Oni tam pořád jsou. Anyway, whatever. Something deep about this. I mean, you can almost go into a little rock and roll. It's kind of a fitness thing, but not quite. Ježiš, jo, to je ono. To je říkají, že to je. Víš, co myslíš, že zážitý? To je skvělý fotbal. Dobře víš. Class is now in session. Pay attention to the teacher. Jo, jenom já. To the book, Genesis to Revelation. I'll teach your head how to spread salvation to the nation. We'll start with the basics. Prostě se zatemním, ty vole. Jo, to vyšlo. Hej, počkej, to tam jsou. Nade, úplně hlava. To really break it down, just repeat these words. Ale jdu do Čech. To je to tak, že udělal Windows, ty vole. Ten mě potáhně rychle do prdela. Pošlu přes Facebook tam, ty vole. Není tak špatný nápad. Nesejte se! Co přesej se sněl? To ještě zajímavější na videu, vole. Ještě odpornější než na videu. Že tam neproběhneš. Dělej! Nekažtej to. Ale jako musím, nejspůjnější na tobě, tady je víc diváků, než na náš fotbalový zápas. To je na tom nejspůjnější. Nejspůjnější na tobě je, že tady je víc lidí, než na náš fotbalový zápas. Ale je tady méně lidí, než na moje divadlo. Nemáme na to lidí, než na moje divadlo. Nemáme na to kabely. Tady se hraje. Ho neukázala, no. Klikej! Napiš si nedaj. Já mám tam pořád jsou. Už jsi se rozmyslel s Flekovou. Cože? Už jsi se rozmyslel s Flekovou. Potom jsem slyšel tu paní, jo. Ty vole, tady není víc jak šil, nebo je to takovej, ty vole. Nebo Vojtík, ty vole. Nebo Vojtík, jo, to by mě vyteklo. Ty vole, teď jsem tam zase věděl, to vypadalo neskutečně, ty vlastně to. Když vždycky šil, mu to tam jenom hodil, on prostě se jenom otočil a hodil a jemu to tam spadne. Au. Tak má dost. Ať tohle, hele. Takže tolik tenhle tanec, pokud Tak nám k tomu něco řekněte. Přeložím aspoň refrén. No, autogram, prosím. Miluji Pána Ježíše, opravdu ho miluji. Dáš mi autogram? A já vám chci jenom vysvětlit, proč Nemám. já mám rád Pána Ježíše. Víte, Petře, dejte se. vzal jsem si sebou sem tuhle velkou knihu, aby mi to trochu pomohlo. Ču na to. Já mám rád Pána Ježíše Ona Krista, natáčíš. protože on dokáže s touhle knihou. Dokázali Ty, byste představ si tvýho bratra jako věřícího, ty vole. takováhle kniha, kam by se On věří? psalo Jo, ty vole. všechno, Satana co jste vpíval v kdy sebe a v George. co jste kdy udělali a dokonce i to, co jste si kdy mysleli. To Přesně. by bylo čtení, co? Ale já bych nechtěl, aby to někdo otevřel. Kdybyste to chtěli, aby to někdo četl o vás? Jo. Radši ne. Takže Pán Ježíš má tu